Takže ahojda, tady je Skit 312 a vítám vás u dnešního videa. Je založeno na tom, že jsou tady omluvy, potom samozřejmě jak se kdy budou odehrávat další videa a ještě nějaký jiné informace mě můžete zasílat na můj Facebook. Já ho mám sice i tak s mým kolegou, určitě některý ho znáte, jako Pendragam. A já všechny videa, které bude nahrávat i on a já, budou se dávat na můj kanál. Můj kanál se jmenuje Skit Games. Najdete ho na YouTube. Skit Games. Malým. A dneska právě Omluva za to, že jsem na Facebooku slíbil, že 18. dubna 2014 bude video. Bohužel nebylo. A samozřejmě kvůli mě, protože se mě rozbil počítač a měl jsem na tom 36 virů. Teda říkám to pro ty, který je to samozřejmě zajímá. Potom už přejdeme k tomu druhému, jak jsem říkal. To je, kdy budou, jak se vydávat videa. Samozřejmě víte, je škola, někteří mají práci, já zrovna mám tu první školu a právě teď to nebude jednoduchý. Takže videa budu vydávat tak někdy, nevím, prostě jak se dohodneme, tak se dohodneme, když nebudu mít čas. Samozřejmě neříkám, že to bude každý den, to je jasný, že každý den nebude video. To ne. Ale chci jen říct, že prostě videa budou, nemusíte se bát. No, tady máte hezký obrázek, když tak je to zajímavá grafika. Nebo no to je takový 3D než grafika. No ale já si myslím, že pro tentokrát se s váma asi rozloučím. Jo a ještě video teďka připravujeme právě, dneska jsme natočili pár videí, samozřejmě dám tam nepovedený záběry a ty budou rozděleny a ještě tam mám takový hororový film, ale ten natáčel zrovna Pendrek a on mě ho musí poslat. Mě poslal tu první kapitolu a potřebuju ještě tu druhou. Já to potom dám na YouTube, ale dneska tam ještě nahraju ten první díl, nebo podle toho, jak upravím. A kdyby měl někdo na mě nějaké otázky, pište na Facebook. Facebook vám dám do popisku videa, nebo tak nějak. Když tak vám ho napíšu někde a když tak pište do komentářů, ptejte se na cokoliv, skoro na všechno vám odpovím. A pro tentokrát by to mohlo být všechno a tak se mějte a ahojda!